Ahoj všichni, já vás strašně moc vítám u podcastu Řada je na tobě. Jmenuji se Val, kdo mě znáte, tak to víte. Kdo mě neznáte, ahoj, vítám vás tady, jsem strašně moc ráda, že jste si pustili tenhle podcast a budu strašně moc vděčná, když kliknete na odběr nebo na sledování podle toho, na jaký platformě podcasty posloucháte. Budu taky moc ráda, když ohodnotíte podcast potom, pokud se vám bude líbit nebo nebude. Budu ráda za absolutně jakýkoliv feedback. Moc mi to pomůže, abych věděla, jak podcast dál tvořit. Dnešní epizoda bude trošku rychlejší, nebude tak dlouhá, obsáhlá, jako epizody bývají. Je to z toho důvodu, že za chvíli musím vyrážet na Mladí ladí jazz, což je krásná akce v Holešovicích. Tentokrát je to každoroční akce a firma, pro kterou dělám sociální sítě, tam bude mít stánek, takže jedu s dětmi, to bude fakt zajímavý zase. Jedu s dětmi natáčet nějaký content, abych mohla pak vytvořit nějaký posty na Instagram, takže se na to strašně moc těším. Každopádně tuto epizodu jsem odkládala tak dlouho, až jsem si uvědomila, že vlastně sakra dneska jsou čarodějnice a pokud to dneska nevyjde, tak už nikdy. Takže se omlouvám za prodlení a jdeme na to. Ahoj, vítám tě u podcastu Řada je na tobě, kde mluvím o mindsetu, manifestaci a zákonu přitažlivosti. Jsem tvoje moderátorka Valentína Figer, podnikatelka, životní koučka a bývalá HR. A jo, taky jsem máma 2 úžasných dětí. Pokud si ready naladit se na frekvenci vesmíru, nekonečné hojnosti a nemožných možností, tak tohle bude tvůj oblíbený podcast. Každý týden ti přináším nové téma jak na osobní růst, manifestaci a vše, co ti pomůže na tvé cestě k lepší verzi sebe sama. Tak pojďme na to. Já vás tady ještě jednou všechny vítám. Dnešní epizoda, jak už jsem naznačila, bude o čarodějnicích, bude trošku možná kontroverzní, takže vás poprosím, abyste měli mysl otevřenou a samozřejmě pokud s čímkoliv nesouhlasíte, tak máte právo na svůj názor, stejně tak jako já. Takže tohle je jenom takový jako můj pohled na tradici upalování čarodějnic. A jak už jsem říkala, tedy dnešní epizoda je o upalování čarodějnic, taková temná pravda o umlčování žen, který se svým způsobem děje dodnes. Epizoda bude trošku temná, ale za mě je to strašně fascinující, protože je to spojený s historií. Z nějakého důvodu jsem vždycky nenáviděla dějepis ve škole, ale jakmile jsme někam jeli, ať už do Terezína, nebo do Dachau, nebo prostě jsem byla na nějakém zámku, kdekoliv, tak já jsem úplně najednou, mě to tak jako pohltilo a chtěla jsem vědět víc a víc o té historii, takže mě to tyhle témata strašně zajímají a strašně mě fascinujou. A jak jsem říkala, to téma je mnohem aktuálnější, než si myslíme. Dnes večer se tady budou upalovat, pálit čarodějnice, jak se říká, všude bude plno ohňů, budou se opékat buřty, děti budou běhat s košťaty a s čarodějnickými kloboučky. Ale za tímhle s tím v uvozovkách nevinným svátkem nebo tradicí je historie strachu, moci a umlčování žen. A v dnešní epizodě se tady podíváme na to, odkud se ten svátek vůbec vzal, nebo kde se ta tradice vůbec vzala, proč se čarodějnice upalovaly, jak do toho vstoupila církev, proč byly léčitelky považovány za hrozbu a hlavně, proč se něco podobného děje ještě dneska. Dnešní pálení čarodějnic vychází z strašně starého svátku přechodu mezi zimou a létem, kterýmu se říká Valpružiny noci. A v germánských a keltských kulturách to byla noc, kdy končila zima, začínalo léto a otevíral se takový magický prostor mezi světy. Lidi tehdy zapalovali ohně proto, aby ochránili úrodu a odehnali zlé síly a taky oslavili nový začátek. Pro mnoho starých kultur to bylo totiž, znamenalo to, že když přichází jaro, tak přichází i nový rok. Je to, vlastně jde o znovuzrození přírody a je to takový nový cyklus života, který nastává na jaře. Oheň tehdy nebyl o strachu, byl o ochraně, o očistě a naději toho lepšího zítřku, kdy bude prostě tepleji a bude krásně. Křesťanská církev
jak můžeme vědět z historie, postupně potlačovala pohanský rituály a místo toho, aby je nechali jako vymizet, tak je označili za nebezpečný. Magie znamenala hřích, rituály byl satanismus a léčitelky najednou byly čarodějnice. A velkým milníkem byla kniha Malleus Maleficarum, což je v překladu Kladivo na čarodějnice. Ta kniha byla napsaná někdy v roce 1486 a napsal ji dominikánský inkvizitor Heinrich Kramer. A ta kniha vlastně vysvětlovala, jak poznat čarodějnici, jak ji vyslýchat a jak ji odsoudit. A ta knížka byla strašně schvalována katolickou církví. A tím začala jedna z nejtemnějších kapitol historie Evropy. Největší hon na čarodějnice probíhal mezi 15. a 17. století a odhady říkají, a mně se to úplně brečet, že bylo 40 až 60 tisíc popravených lidí a z toho 80% byly ženy. Slavný případ je město Salem v Americe, ale v Evropě se dělo dost podobných, možná i horších věcí. Popravy probíhaly hlavně v Německu, ve Švýcarsku, ve Francii a i v Česku. A teď se dostáváme k té nejdůležitější části. Proč ženy? Čarodějnice nebyla náhodná žena, která prostě šla po ulici. Velmi často to byla léčitelka, porodní bába, bylinkářka, vdova, žena bez manžela, žena, která byla v uvozovkách jiná, nebo žena, která se nebála mluvit. Jinými slovy, to byla většinou žena, která měla vliv anebo znalosti. A to bylo nebezpečné, toho se lidi báli. Protože ve světě, kde medicína patřila mužům, vzdělání patřilo mužům a veškerá moc patřila mužům, byla nezávislá žena neskutečnou hrozbou. Porodní báby a bylinkářky znaly lidské tělo, pomáhaly při porodech, používaly byliny místo modliteb. A tehdyčí medicína prostě často nefungovala. Takže lidi najednou začali víc poslouchat ženy, protože ty bylinky fungovaly mnohdy víc, než prostě nějaký doktor tady z vedlejší vesnice, který se na vás podíval a řekl, že máte prostě 2 hodiny života, tak ta bylinkářka přišla, dala vám nějakou bylinku a najednou bum, byli jste zdraví. A to bylo strašně nebezpečný pro ty tehdejší autority. Hon na čarodějnice nebyl jenom strach z nějaký magie nebo něčeho. Byl to boj o moc, o kontrolu nad medicínou a boj o kontrolu nad ženskými těly. Ano, asi 20% obětí byli i muži. A znova, často to byli léčitelé, podivní lidi na okraji společnosti, ale upřímně ten hon měl jasný genderový vzorec, protože ženy taky byly považovány za slabší, za hříšnější a náchylnější k tomu, aby je ovládal ďábel. A to se psalo právě i v té knížce Kladivo na čarodějnice. Strašná spousta historiků se shoduje nad tím, že hon na čarodějnice byl takový způsob, jak zastrašit ženy, jak potlačovat ženské znalosti a upevnit patriarchální struktury. Stačilo jenom trošku vybočit, být hlasitá, být nezávislá, nebo být prostě jenom nepohodlná pro někoho. Nebo prostě jenom třeba odmítnout pohlavní styk s někým. A to stačilo k tomu, aby ji obvinili z čarodějnictví. A dneska sice ženy neupalujeme, ale umlčování pořád existuje. Jenže dnes to umlčování nemá takovou jasnou podobu, kdy postavíme hranici a na té tu ženu upálíme. Dnes umlčování vypadá jako zesměšňování, jako hate komentáře, hlášky typu je hysterická, je moc ambiciozní, kdo si myslí, že je, co si o sobě myslí. Ženy, které mluví nahlas, které podnikají, vybočují, anebo mají jakýkoliv větší vliv, stále čelí tlaku. A nečelí plamenům ohně, ale společenskému trestu.
A možná právě proto nás ten svátek pořád tak fascinuje, nebo aspoň mě, protože si říkám, že to je takový jako děje se to i dneska, jenom trošku jinak. Jak jsem říkala, tomuto dni se říká i Valpružina noc nebo Filipojakubská noc, tedy noc z 34. na 1. 5. A je to vlastně takový dávný svátek, který má kořeny už u Keltů. Keltové tento svátek nazývali jako Beltane, což jste určitě slyšeli určitě v nějakých filmech nebo v seriálech jsem zaslechla slovo Beltane. Tehdy se tedy jednalo o noc, kdy Keltové dělali různý zvyky a rituály, díky kterým oni vlastně žehnali půdě, aby dobře rodila a stromům, aby dávali zdravé plody. Slovo Beltane vlastně znamená něco jako zářící nebo zářivý oheň, protože slavika Bel znamená jasný, zářící a to Tain znamená právě, nebo Tain vychází ze slova Teine, což je oheň. Takže už kdysi v dávných dobách se 34. zapalovali ohně. A právě staří Keltové to dělali tak, že zapálili 2 ohně, mezi kterými prováděli, to je hrozně zajímavý, prováděli mezi nimi dobytek. Proto, aby byl ochráněn před dobyčím morem a jinými chorobami. A potom mezi těmi ohni taky procházeli lidé, proto aby si přivolali štěstí nebo třeba vyléčili neplodnost. Další taková zajímavost je, že ten den byl vždycky považován za nejlepší den k tomu, aby se začaly dělat nějaký velký plány. Takže pokud už dlouho chcete s něčím začít a nevíte kdy, jak, co, proč a pořád to odkládáte, tak dneska je ten den, kdy je super začít. Naopak je to strašně špatný den, kdy uzavřít svatbu. Doufám, že se nikdo z vás nevdává dneska. A nevím proč, je to pověra asi, že je to nešťastný den, prostě kdy se nemají uzavírat svatby, ale vždycky tento den byl spojován s čarodějnicemi a s různými nadpřirozenými bytostmi, kteří údajně lidem kradli jídlo, což mohlo vzniknout právě z důsledku toho, že docházely zásoby po dlouhé zimě, trvalo, než začala půda zase rodit. A taky to bylo období, kdy vlastně platili daně nebo platili právě ty nájmy a takhle. Takže proto to bylo spojováno s tím, že někdo, tudíž ty nadpřirozené bytosti, čarodějnice, jim krade jídlo a tak podobně. Taky při Beltaneu lidé kdysi vlastně nejdřív museli uhasit oheň ve svém krbu, pak se zapálil ten Beltane, ten velký oheň a oni pak vzali jako větev a prostě připálili si z toho velkého ohně a si vlastně zapálili oheň ve svých krbech. Takže to bylo takový jako krásný rituál, kdy vlastně v celé vesnici hořel ten jeden oheň. Další zajímavost je, že celý to je vlastně spojený s tím zvykem líbat se na 1. máje pod rozkvetlou třešní, břízou či jiným stromem a zdobit si domov květinami a různými větvičkami z různých stromů. Je to proto, že během této noci byl zvyk mít pohlavní styk pod širým nebem. Byla to taková noc milenců, ale naopak taky během této noci se mohly páry rozvádět. Keltská manželství, které se uzavřely kolem 1. srpna, bylo možné ukončit právě na Beltane. Takže tato noc se slaví snad ve všech kulturách od počátku věku a pokaždý
jsou zvyky a tradice trošku jiný, ale vždycky to má co dočinění vlastně s ukončením něčeho starého a s novými začátky. Ten oheň měl vlastně skoro vždycky ochraňovat a očišťovat. Říká se, že dříve v Čechách existovala takzvaná sletiště čarodějnic, což byly místa, kde se dříve slétávaly čarodějnice, které byly pomazané kouzelnými mastmi. Dokonce se dochovaly nějaký recepty, to teda nevím, kolik je na tom pravdy, ale prý jedna z těch mastí se skládala z tuku nevinného hocha, aloe, omněje, durmanu, rulíku, topolového listu a kadidla. Známými místy těchto sabatů byly třeba hora Plešivec, Beskydy nebo Petrovy kameny v Jeseníkách. A možná si říkáte, co tohle má sakra společného s manifestací. Má to společného to, že manifestace není jenom o přáních, je to o tom dovolit si být vidět. A když se podíváme do historie, tak ženy byly trestány za to, že byly moc hlasitý, že byly moc viditelný, že měly moc velký vliv a moc znalostí, že vybočovaly z té role ženy a matky. A vemte si, kolik žen dnes říká, že nechce být moc vidět, co si o nich ostatní pomyslí, že nechtějí působit namyšleně, že radši zůstanou v bezpečí svojí komfortní zóny a radši nebudou vystupovat. A tohle to není strach jednotlivce, je to kolektivní paměť žen, který po staletí bylo pro ně po staletí nebezpečný, aby byli úspěšní, aby měli peníze, aby měli vliv, aby měli svůj vlastní hlas a tyhle si vzorce si v sobě neseme a pamatujeme si je. Proto je pro spoustu žen manifestace strašně emočně náročná. Ne proto, že by nevěřily svým snům, ale protože někde v sobě mají naprogramovaný to, že být vidět je vlastně nebezpečný. Strašná spousta žen se bojí selhání, ale ve skutečnosti se bojí kolikrát úspěchu, pozornosti, peněz a vlivu, protože úspěch znamená viditelnost a historicky viditelnost byla nebezpečná. Manifestace nás ale vede opačným směrem. Manifestace nám říká, abychom si dovolili být vidět, abychom si dovolili být slyšet, abychom si dovolili mít víc a zabírat víc prostoru. A proto to někdy bolí, proto je to někdy nepříjemný, proto někdy to prostě sabotujeme. Ne proto, že bychom byli líné nebo nedisciplinované, jenom proto, že náš nervový systém se nás snaží udržet v bezpečí. Pálení čarodějnic bylo původně očista, konec zimy, začátek nového cyklu a manifestace je přesně to samé. Je to o opuštění starých vzorců, o spálení v úzovkách těch starých přesvědčení, je to o tom vstupu do nové identity. Něco starého, ať už to jsou starý vzorce přesvědčení, musí schořet proto, aby mohlo vzniknout něco nového. Beltane, tedy noc z 34. na 1. 5. Je jeden z nejsilnějších manifestačních momentů roku. Během této noci je strašně silná energie plodnosti, nových začátků, odvahy do akce, růstu a expanze. To, o čem jsme snili, co jsme chtěli, se teď má začít rodit v našem fyzickém světě. Pokud jste na krystaly, tak během Beltaneu je tady energie ohně a země, touhy, akce, snů a realizace těch snů. Beltane je vlastně portál, který nás přenese z těch myšlenek a nápadů do reality. A proto je to ideální čas na manifestaci, na nové projekty, na práci s mindsetem ohledně hojnosti, lásky a sebevědomí. Pokud máte krystaly, tak nemusíte dělat žádnou jako ezo magii, ale udělejte si takový vědomý moment, kdy vezmete svoje krystaly a očistíte je, protože Beltane byl taková očista starého cyklu. Můžete je opláchnout vodou, nechat přes noc na okně, dát je k svíčce nebo k nějakému vykuřovadlu a přitom si řekněte, že opouštíte staré energie a otevíráte nový cyklus.
Vyberte si krystaly pro manifestaci třeba selebelásky, což je růženín, pro manifestaci štěstí a nových příležitostí aventurín, pro manifestaci hojnosti, peněz a úspěchu zase citrín, pak křišťál zesílí jakýkoliv záměr, který máte a karneol vám dodá odvahu k té akci a kreativitu. Nemusíte mít všechny ty kameny doma, stačí opravdu 1, 2, nemusíte teď letět a vykoupit obchod s krystaly, jenom zkuste prostě si udělat takový malý rituálek a zkuste si nastavit záměr. Ten záměr si zkuste napsat. Beltane je velmi zemský svátek, takže manifestace musí být konkrétní. Ne, že například chci být šťastná, ale že spouštím takovýhle projekt s tímhle a tímhle člověkem, spouštím tohle podnikání, budu vydělávat přesně tolik do koruny měsíčně, mám takovýhle klienty, mám jich tolik, mám takovouhle komunitu, mám přesně tyhle příležitosti, cítím odvahu být vidět. Konkrétní záměry si napište na papír. Chytněte si ty krystaly do ruky a řekněte si, že tento cyklus otevíráte, nebo takhle, cituji. Tento nový cyklus otevírám, dovoluji si růst, dovoluji si být vidět, dovoluji si uspět. Pak je položte na papír, kde jste si napsali ten záměr, nebo třeba na váš pracovní stůl, nebo k posteli, podle toho, pokud si manifestujete něco jako pracovního, tak asi si to dejte spíš na stůl, pokud si manifestujete lásku, zdraví, tyhle věci, tak zase spíš k posteli. A nechte je tam alespoň 1 lunární cyklus, 1 měsíc. O Beltaneu je fakt super udělat ten první krok, domluvit toho prvního klienta, nahrát tu první epizodu, vyrobit nebo vytvořit, pustit ven ten první produkt, udělat tu první nabídku. Je to energie, kdy vy začnete a ta cesta se vám ukáže. Dnes večer si řekněte, že si dovolujete vstoupit do nové verze sebe. To, co jste zaseli, začíná růst a jste připravený jednat. Já moc doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Omlouvám se, pokud jste slyšeli křik dětí. Jak říkám, mám je doma, nejsou ve školce, protože dneska nechodí do školky. A jsem tady s nima sama a za chvíli budeme vyrážet na to mladí jazz. Moc se na to těším, já jazz úplně miluju, přijde mi, že naše generace a ta mladší generace už vůbec vlastně jazz neposlouchá. Já jsem měla to štěstí, že jsem spolu bydlela s jazzovými fanatiky, který studovali hudbu tehdy na jedné z univerzit v Londýně. Teď si úplně nevzpomenu to jméno. Každopádně milovali jazz a poslouchali jsme jazz vlastně furt doma a bylo to strašně super. Takže, ale už předtím jsem jazz měla ráda, nějak jsem se k tomu našla cestu. Takže tomu chci vystavit i svoje děti a bude to určitě krásná akce, pokud ten podcast posloucháte, nebo tuhle epizodu posloucháte ještě předtím, když ta akce začala. Prosím, přijďte tam, uvidíme se tam, bude to hrozně super. Vstupný je dobrovolný, ale podporujete tím vstupným dobrou věc, takže je fajn vždycky něco přispět. Jak jsem říkala, doufám, že se vám, nebo nevím, jestli jsem to už řekla, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, doufám, že nebyla na vás moc ezo a doufám, že se uvidíme nebo uslyšíme spíš u další epizody podcastu Řada je na tobě. Prosím, pokud jste tak ještě neudělali, dejte odběr podcastu, napište mi, dejte mi hodnocení, nějaký hvězdičky a napište mi komentář. Jo a pokud se vám tenhle podcast líbí a chtěli byste mě a tvorbu tohohle podcastu podpořit, budu strašně moc vděčná, když se prokliknete vlastně v popisku epizody na odkaz na Buy Me a Coffee, kde můžete jednorázově nebo pravidelně přispívat mě a tím vlastně tvorbě tohohle podcastu. Takže já se na vás budu těšit zase u další epizody podcastu Řada je na tobě. Ahoj!